Dobrý den, jmenuji se Pavel Křetinský, jsem majitelem realitní kanceláře Remax Attractive ve Vyškově. Dneska bych vám rád představil projekt bytových domů v obci Hamiltony u Vyškova. Pojďme se na ně společně podívat. Pokud vás tento projekt zaujal, rád bych vás pozval na Den otevřených dveří tento pátek 6.10. od 13 hodin. A budu se na vás těšit. Na viděnou.